A teď já vím, že to nikdy nebudu dělat. No, já... A mě je u každého jídla jedno, jak ho dělali, a hlavně do sebe. A ne, tak co mě do toho... Ne, je to pravda, že... je to... No, nebo my jsme tohle to naložili, my jsme to měli naložené, a říkám, to jste hodně, a mi to úplně jedno. Nebo kolik dnů to dělali, no. Tak jedno. Ne? To budete mít horší, ale vy jste byl v porotě mis taky, že jo? Jo, tam jsem byl, to je pravda, jsem zlobil tam. Zlobil? Zlobil jsem, no, zlobil jsem. Jako čím? Třeba jsem se ptal paní Matragy, jestli je z Itálie, takovýhle věci jsem dělal. A ona třeba po 15 minutách, když mi řekla po 6. že je z Libanonu, tak už si se mnou nechtěla povídat. Ne. A Iva Kubelková, jsem na začátku taky jsem se ptal, která to má být, která má vyhrát, tak oni mi řekli to číslo, o který si myslím, že by to mohla být, a já jsem řekl, že to je to nejhorší, co jsem kdy v životě viděl, takže já jsem jako byl zlobivý. A já jsem tam potom si myslel, že jsem už v polovině toho přenosu, že už tam sedím úplně sám na té desce. Jo, že se všichni distancovali. Trošku se paní Matrady už tak otáčela zády, že jo. No, ale všiml jsem si, že porota mis je taková věc, kam celkem bych řekl, skoro každýho chlapa není těžký dostat. No, já jsem tam byl poprvé a myslím, že i naposledy. Já dokonce jsem tenkrát, já jsem řekl, že chci honorář za to, jo. Jsem říkal, že takhle, že to ne, že když už někam, protože bych chtěl honorář, tak řekli, že mi ho nedají. A já jsem řekl, že když ale dají honorář na slepeckýho psa, takže půjdu. A na psa dali. Jo. No, na mě ne, na psa no tak dali. To je ten český problém trošku. A druhá věc je, oni se rádi tváří radši, že jsou dobrý, než aby platili herce, že? No jasně, no. Ale, ne, no, ale tak... je to taková, no, já nevím, mně se ten večer líbil, já jsem popíjel tam šampaňský s tu paní Matragy chviličku, než si se mnou přestala povídat. Takže to byl hezký večer. A tak se pode mnou kejvala židle, bylo to pěkný. No to je. A tam je taky pěkný, že ať zvolej kohokoliv, tak vždycky je z toho čurbes, protože ta mis nikdy nemůže vyhovovat všem, jak to je ostatně s každým. A víc, tam je hrozná výhoda, že vy vlastně sedíte tak daleko od těch dívek, že vůbec jim nevidíte ani do obličejů, ani nikam. Což je někdy výhoda, ale... Jenomže někdy můžou být lidi u televizních obrazovek zaskočený, která zrovna ten rok vyhrá, tak já bych chtěl omluvit tuhle věc, protože jim opravdu není vidět nikam. Ale tahle, ona tady byla dobrá. Jo? Jo. Já jsem ji neviděl nikdy ještě. Na tu se podívejte, ta byla roztomilá. A na mis byla velmi příjemná. To víte, od mis nemůžete za stolik čekat, že jo? Je hlavně krásná, no. A do toho ženský vždycky už se těší na to, jak bude blbá, že jo? Takže... oni to pak mají jako argument, proč oni mis nejsou, jasně, že jo? Jasně. Ne, to se nedá žít, jako. Mně už se to teda stalo předtím a byl ten telefon a říkal, zase jsi selhal, tak já jsem dokonce se, já měl, byl na motorce někde jsem byl, takovým skutříku a říkal jsem si, že to napravím, že udělám tu největší frajeřinu. A že máte tak silný pocit provinění? No, měl jsem. A tak jsem se jal je do Hornbachu koupit ten naftovej takovej ten, tohle. Ten generátor. Generátor. Tak jsem byl do toho Hornbachu a tam jsem teprve zjistil, že se mi to nevejde na tu motorku, že jsem selhal dvakrát. Ale... A to buďte rád, protože kdybyste si to doma pustili, jak se udostíte těma vejfukama, selhal byste po třetí. Ale definitivně zase. Definitivně. Ne, ale tak ono je zajímavé, že máte tak silný pocit provinění, protože já první, co mě napadlo, že bych možná řekl ženě, proč mě to nepřipomněla, že mám zaplatit elektřinu. Jo, aby jsme si rozložili tu vinu. Jako je ta varianta toho útoku. No. Byla ne, rozložit tu vinu, rozumíte, aby to nezůstalo na člověku. Trčet, ale vy prej rád vaříte, jo, i doma. No, když doma máme elektřinu, tak jo. No. Jo. No, tak to je výhoda pro tu dvojici, že vy jste vařivej, protože u nás hledáme někoho, kdo je vařivej. Ale zatím bez výsledku. No tak to je jedna výhoda, takový ty... Tak dneska už skoro ty domácí práce se nedělají, ne? Moc... Jako praní... Perete? Ne, žena, manželka. Žena pere. Manželka. Ale nežehlí, takže to mám takový pomačkaný, že... Cože, nežehlí? No, jenom to tak vyvěšuje prostě. No. A navíc ona je šetřivá. Počkejte, ona, já mám ona na chalupě předla... pračku, která vám to sušičku tato nakropí a pak to jenom pověsí, ta je to. Tak takovou my doma nemáme. No ne, to já vám doporučím. Jo, nám se totiž rozbila sušička, já jsem ji ještě nekoupil, ale tam je hlavně problém, že moje žena je šetřivá, ale ona šetří na takových zvláštních místech, jo. Takže třeba ona, já jsem koupil pračku novou a tak přervává ten buben, že to prádlo v podstatě k tomu se ani nedostane vody, jak je to tam na schůzku. Takže my sice ušetříme na té pračce, ale zase jakoby úplně zdevastujeme ten motor za 14. Ale to, vy máte šetřivou ženu? No. To já neznám. No počkat, šetřivou, ale já jsem řekl na takových zvláštních místech.
Jo? Jsou místa, kde se potom nešetří prostě. Kde se nešetří. Ne, ale já musím říct, já jsem nepoznal, žádná z mých manželek šetřivá nebyla. Obě mají velmi liberální vztah k penězům. Ale mě to nevadí celkem, dokud nedojdou, teda samozřejmě. Kdy pak mám dlouhý kázání, ale tyhle ty spory o to, kdy se má šetřit a tak dále, to bývá taky zajímavý, protože žena tam má vždycky oprávněný argument, že musí dobře vypadat a stojí dost peněz třeba v oblečení a šaty a nevím co. A u chlapa se to vůbec nebere vážně. Ne. Nebo i to, že potřebujete se vám být v dobrým psychickým stavu, takže proto potřebujete utratit nějaký peníze s kamarádama. Ne, to už vůbec. A to nikdy není na stejný úrovni, tam je ohromná ta genderová nevyváženost. Tam je jáma, tam je průrva, absolutní průrva. Průrva. A jo, že jsme vedle sebe, takže tam já jsem tam byl loni nedopatření, to je velmi nebezpečný obchod, ale ona vůbec, to jsem vám chtěl říct, někdy se na stavbě ty lidi tak rozhádají, že se jí rozejdou. To se může stát, jo. Samozřejmě zatím. My jsme už po hrubý stavbě, takže to... Už, jo, takže z nejhoršího byste mohli... Okna osazený, dobrý. Počkejte, ale hrubá stavba, ta je optimistická, protože to najednou poskočí, to jo. Ale pak se to zadře. Oni teď vzniká takový ty nepříjemnosti jako barevnosti interiéru, že jo, tyhle ty... Jo, a nebo dneska přijde ten pán kvůli zástrčkám. Jo, tak. A teď se vybírají zástrčka, on vytáhne katalog a tam je jich 3000. No a končí to tím, proč kurník tady není zástrčka? Že jo, oni to vždycky chtějí vědět dopředu a to člověk nemůže vědět, ale vy to máte rád, nebo paní to má ráda? Jo, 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 jako no, myslím, že nás to ještě furt jako bavíme. Jo, my jsme už, jakoby, zástrčky už jsou, teď se jenom zjistí, že se někde přerušily dráty uprostřed, to je taková klasika. To bylo i na Blance a vyřešili to. A vyřešilo se to. To je všude, no. Já jsem si říkal, minule teda s tou Blankou, když to říkáte, já jsem tou Blankou jel a říkal jsem si, jak krátká ta paměť je. Já jsem v té Blance jel a říkal jsem si, hlavně tady nesmím jet rychle, když je to takový hezký, abych tady náhodou něco nerozbil. Nerozbil, no, takhle protože člověka vyděsily ty noviny. No, právě. Že to tam je vachrlatý, tak tam člověk jede tak jako opatrně. Máš, by to klidně mohli třeba zavřít zase těm občanům, že by to bylo. No, jo, aby jsme si to nerozbili. Aby jsme si to nerozbili, taková odbočka jenom teda k té Blance, ale já mi napadlo mě teda. No, druhá věc je, tak ono samozřejmě to taky vypětí, protože každý rozhodnutí se hned platí nebo projeví finančně. A to, když rozhodujete třeba, tak to děláte společně? Jo, společně. Jako vy u toho sedíte teda. No tak tam je, jo, ale tam je prostě problém v tom, že moje žena by chtěla mít Provence v tom domě a on je takový hodně z betonu. Tam... Jo. Takže je to spíš Omaha Beach. Je to spíš Omaha, ale já jsem jí jako slíbil takovou věc, že venku se postaví takový altánek, a ten by mohl být jako Provence. Ona třeba říká, podívej, ten cvícínek, ten je hezký. A říkám, no hezký, ten bude na té zahradě. Takže já už teďkon vím, že třeba 6 tun věcí bude na té zahradě. Na té zahradě. Akorát nevím, kde. No ale to by bylo dobré vyrazit si do Provence a podívat se, kde mají na zahradě 6 tun věcí. Abyste mohl říct, no, pokud Provence, tak bychom to neměli tak zaflákat. Ale v Česku se Provence dělá těžko vůbec. Jakákoliv předloha, já vím, to si člověk vezme ty magazíny a slzí dojetím, jak si to udělá. Přesně. A ta realita pak je dost jiná většinou. Je, no, protože ono vám ten výhled potom zkazí třeba, já nevím, vysoký napětí nebo takovýhle věci. To ne, to se objeví fleky na zdi a vy přestanete koukat ven, že jo, protože začnete pátrat, proč tam je vlhko. To jsou ještě větší dobrodružství. No ale tak už to máte hotový, nebo hrubá stavba je hotová? Já si myslím, že třeba v červnu, když... Pán Buda. No, třeba nebo někdo jiný, to je jedno. Hlavně, když někdo dá. Takže... Když prostě někdo dá, tak by to v červnu mohlo bez zahrádky v blátě, bez vypínačů, bez světel, s drátama. Takový prostě my dva láska. A my dva láska, že by to tak jako mohlo být. No tak se budeme těšit. A tady Jakub Prachař se už zase navážel do Kluse. No to je nepříjemnost. No, tak vy si děláte prču s kolegy. Ne, není to pravda. Ne? Já mám rád jeho písničky. Jediné, co jsem udělal, že jsem stejně jako úplně podobně, jako on tu věc zaspíval. A lidi říkají, že jsem mu myslím, to není pravda. Já jsem tu věc zaspíval tak, jak on ji zpíval. No. No, ale tak to mám, můžete mít něco, co mám já. Čemu se smějete? To... Měli pocit, že si děláte prču s Kluse teď. Ne. Přece z člověka, který
Ne, ne to je určitý dar. On to může být dar dokonce, ale je to zároveň nevýhoda. Já to měl vždycky taky, že nám dali vojenské uniformy, že budeme hrát vojáky. Já jsem si ji vzal a všichni se rozesmáli. No, já to a přitom jsem měl stejnou uniformu jako všichni ostatní. No a potom se ještě děje tak, že člověk řekne něco, co má být vlastně třeba zábavně a všichni říkají, fakt jo, že se to úplně otočí. No ale tak to je problém nedomykavosti, to hrozí právě hlavně u těle těch pisálků. No a on vybral mě a já jsem měl zvláštní studio v Manhattanu a on měl ten absolutně nemožný dotaz, že jestli chci jet do Prahy. No a jsem myslel, hele, když já jsem byl v armádě, já jsem měl trénink na nejhorší část Ameriky, na jihu, v době, který měl všechno vyměnit rasistický způsob a všechno. A já jsem právě měl můj takzvaný basic training tam. Aha. Muskogee, Oklahoma. Mm-hmm. Jestli jede to Ameriky do první, nejede tam. Ale to bylo, ale právě je, že na víkendy my jsme měli, dostali volno jet na pivo nebo něco. Někam. A to byl vedle tam, Muskogee, byl malý, úplně jednodušší křižovatka, měl Prah, byl jen Prah. Prah, jo. A my jsme jel tam na pivo a všechno. A když ten pán přijel ke mně na můj studio v New Yorku a říkal, že já budu pomáhat práci na jeho studio v Praze, a já jsem myslel, že to musí být úplně blázný, že ten je animovaný film studio Prah, Oklahoma. Jo, do Oklahoma, no, jo. No právě, já jsem myslel, a on říkal, ne. Je to právě Čekoslovákie. Já říkám, ale počkejte, to je komunistický stát, ne? No. Já jsem říkal, tam nejdu. Ale on říkal, on přijel několikrát do mojí studio, pořád větší. Přemlouval. Různý nápady a všechno. A já pořád říkal, že ne, to je absurdní, nebudu. Ale říkal, tam šéfka studio, tam je malinká dáma, který budete milovat. Řek. No, a to byl takový Američan, který měl holky na každý. Jo. No, to víte. Ale tak tohle odhad dobře. No, ano. A on říká, že to byl malá holka tam, který budete milovat. A já jsem říkal, hele, já nemám zájem na takovýhle věci. Jo. Jo. A to stálo to. No ale, a nebo agent. No agent, jo, nebo na FBI, CIA, nebo něco takové. Když říkáš, já jsem tam jenom, protože chci vyrobit kreslený filmy pro děti. No jo, samozřejmě. Dobrý krytí. Perfektní krytí, jo. To nebylo možné skutečně mít jakýkoliv argument. Já jsem jenom ani neskoušel mluvit o tom. No ale, tak tady jste popsal, for the love of Prague. Yeah, for the love of Prague, no, ale na druhou stranu... Všechno je tam, můžete to mít, jo, máte to. Jo, tak děkuju. Ne, ale to se nedivte, že se ptají všichni na to samý, protože vy jste unikátní případ v tomhle ohledu. Ano, můžete mě zeptat cokoliv. Ale pro nás je to vlastně něčím nepochopitelný. A na druhou stranu třeba, ale zároveň jste tady byl v době, kdy ten komunismus skončil a teď sem přišel ten kapitalismus, tak by mě zajímalo, jak vy jste se na to díval. Ale to je zajímavé, že nikdo, já jsem poznal hodně lidí a nikdo nevěřil, že to bude konec vůbec. No to já taky ne. Ano, lidi mysleli, to nikdy nekončí. A protože je to jasný vidět, že ten komunistický systém je na slepý ulici tady. Ano. A musí končit, ale nikdo nevěřil. Ne. No a to byl takový překvapený. No ovšem, my jsme viděli dvakrát, jako 68. Vy jste tady byl vlastně v 68. Ano, já jsem viděl všechno. První krize byl ten takzvaný Cuban Missile Crisis. Jo, kubánská krize. Na Kubě. Ano. No a to taky byl, to byl můj první strach. Já jsem byl úplně na začátku tam. A najednou to byl takový velký mumra na ulici a já jsem
myslel, že to by bylo lepší, jestli zkouvám do amerických velvyslanectví. Jo, to byly, když lidi tady protestovali proti Americe, ano, jako proti agresorovi. Ano, já jsem, my jsme bydleli na Mostecké ulici v té době, právě za rohem na tržišti je americký velvyslanectví. Já jsem chtěl radši tam být, protože je velký mumraj v ulici a pán Bůh ví, co bude. Jo. A já jsem dostal, tam byl šíleně moc lidí kolem, jo, a měli velký plakát, jel dolů s Američany a takhle. Jo. Jo, ale já jsem dostal tady do dveří a klepal na dveří a klepal na dveří a vůbec ne. Neotevřeli? Neotevřeli, no, vůbec. Já jsem nejen strach, ale byl úplně zlo. A další den já jsem šel tam, to bylo otevřený, a já jsem řekl, hej, já jsem americký občan, já jsem byl tady a viděl, že jsem skutečně v nebezpečí, abyste mě nepustil. A on, ten to byl konsul, říkal, pane Dajč, no, jestli vy rozhodl, že budete tady bydlet, to je vaše věc, jo. A máte tady tím pádem tuhle zábavu. Není náš povinnost záchranit. Oni byli absolutně negativní, špatně. A já jsem učil velmi rychle, že já jsem v situaci, který komunisti možná mysleli, že já jsem kapitalistický spion, a americký myslel, že já jsem člen FBI nebo CIA. Protože to není normální, že Amerika bude dobrovolně, je to Československo, a tam bydlet. No a vy žijete celou dobu v Praze? Já, ovšem, my jsme cestovali kolem, Zdenek chtěl mě ukázat země, krásný země, český, teda. Ne, ale bydleli jste většinu doby v Praze? Asi jo. No ano, my jsme bydleli v Mostecké ulici celou tu dobu, než nejhorší byl, když kapitalismus přijel a pak to byl ta laciný byt na Mostecké ulici, to i byl konec, jo. Oni předělali celý barák pro nejbohatší cizince. A taky oni nás vyhodili, všichni lidi byli vyhodili. No. Tak konečně asi 10 let my jsme koupili dům na Heliková, koukáme na krásný park. A to je perfektní teď. Ale vy jste tady dělali třeba i Tom a Jerryho, že jo? Tom a Jerry. Když my jsme vyhráli to Oscar, začínal všechno změnilo. Všechno změnilo. Můj původní cíl by bylo dostat manželství se Zdenou a utíkat zpátky. Já jsem nezjistil, že budu zůstat tady. Ale vždycky, když my jsme vyhráli Oscar, skoro úplně na začátku, to byl v roku 62, myslím, že my jsme získali ten Oscar, nejsem jistý, ale právě tam my jsme dostali hodně nabídky. A jedno byl, pokračuje to seriál Tom a Jerry pro MGM, no a tak to byl velký projekt a to trvalo celý rok, my jsme dělali, měl být na rok, my jsme dělali 13 kusů. 13 dílů. Musím? Nemusíte, ne, ale já jsem myslel to, že i to technické vybavení muselo být daleko horší, než to, co jste byl zvyklý, ne? Well, no, samozřejmě to byl úplně jiný způsob života, ale jsem Američan, měl americký pás, který byl zlatní věc, jo, a měl, já jsem netrpěl tady. No, lidi říká, proč já mám právo napsat knihu o komunistická doba, když já jsem vůbec netrpěl. Já nenapsal, že trpěl něco. Já, no, to byl pohled mě, Američana, který tady žil. Já jsem měl možnost každý týden jet přes hranice. Já jsem byl jediný, určitě já jsem překročil československé hranice víc než jakýkoliv jiný lidi, možná diplomaty. Ale já jsem měl každý týden, to byl takový, no, já nevím, jestli víte, jak to bylo na hranici. Vím to dobře, no. Já jsem se dostal nejvíc tak 15 kilometrů od hranice. Tak dramatický, no. Ale to byl dramatický. Já jsem měl velký radost, já jsem měl to možnost, jo, a vidět, jak to skutečně je. No. To celý pásmo, oni říkali hraniční pásmo. Hraniční pásmo, no, to bylo kousek za Plzní začínal. Lidi tady ani nesměl tady žít, jo. Ani zvířata tam nechtěli. No, no,
No, ale jet tam každý den, a to byl jediná benzínová pumpa na celou cestu. Ano. Člověk musí být velmi dobře připravený. Ta byla v Přimdě, myslím, nebo kde? Prosím? V Přimdě, to je pro Američana dělaná vesnička. Je Přimda, ano. Já. Tam byla jedna pumpa. Já, ano, to byl jediný. A mě se ta paní opřela v auto, ale opatrný, tam udělala flek. Měl dost benzín. Já. No, ano, no, to byla jedna pumpa. No, a tak to nebylo možné mít sebou československý peníze. Já musím nechat peníze tam, oni měli malinký takzvaný banku na hranice. Ano. Já musel dávat české peníze a já musel platit na to, aby se oni drží moje peníze. Peníze, tak jste si za to zaplatil, že vám je pohlídají. No, právě. Já jsem netrpěl, já jsem byl placený v dolarech. Já jsem nikdy celou tu dobu, více jak půl století, já jsem nikdy nedělal film přímo pro Česko. Pro Česko. No. A oni měli totálně obrácený systém na velikost ty formáty. Mm-hmm. To u nás největší formát, ten základní formát byl jedno a pak 14 byl větší. A oni měli absolutně obráceně. No, to je zázrak, jak se poučili animace vůbec. Ve válce ty Němci měli několik Disney filmy. Mm-hmm. Ano, a špatný kopii, černobílý kopii od ty Technicolor filmy. A oni podívali na ty filmy po okénkovi, na zvláštní stroj, oni vyrobili, že to by bylo možné vidět jak to funguje. A takový způsob oni poučili, jak to udělat. To bylo fantastický. A zvuk a takovýhle věci, že? No, ano, všechno byl komplikovaný. Ale co je, to bylo dobrý, fantastický, byli ty lidi. Ty lidi, to je všechno. Na kreslený film není možný automatizovat. I že pořád zkouší na to. Dneska hlavně, protože máme ty digitální možnosti, ano, a ty filmy jsou víc a víc a víc realistický. A jestli budete číst moje články o to, já mám úplně obrácený. Já myslím, že mám obrácený názor. Já myslím, že kreslený film musí vypadat jako kresby a neimitovat realitu. Ale dneska realitě. Je to tak, ty technologie je tak vysoký, že můžou jedno dělat nový film, který má Clark Gable a Marilyn Monroe, a pak to by bylo konec. Ja? No. Jestli dostaneme úplně realismus, to je konec, ale právě teď, protože je to možný, oni dělají. Teď se to dělá, jo. Já bych radši mít grafický. Hmm. Ale ty Bratři v triku, to bylo logo jako super kvality, od dětí až po dospělí, to se jenom objevilo a lidi byli šťastní. To byl fantastický studio. Jediný, to byl jediná věc, který přežil, to byl Zdeněk Miller v Krtek. No. Krtek. A to je fantastické vidět Krtky všude a chudák Zdeněk je pryč. No, no tak Krtek ano, nám teď ale zmizel do Číny na chvíli. A myslím, že cizinci koupí to, protože je to milý. Je to milý, ne? Většiny lidí neví, co to je. Jo, myslíte, cizinci. Je, ty turisty. Je to fajn. Pro Zdeněk Miller to byl fantastický úspěch. No ovšem, teď je to velký boj s rodinou a všechno, já nemůžu o to, ale ten Krtek teďkon je velký průmysl. No. Ano, to se stalo z toho průmysl. A to bohatství bohužel není pro Zdeněk. Jo. A ještě jsem koukal, vy jste byl vždycky velký milovník jazzu. Jo, no. A vy pořád... Byl další věc, který mě chytil. To protože tady milovali jazz úplně... To byl můj největší vášeň, to jazzové hudby. Hlavně to původní jazz, jako mm-hmm. New Orleans style a takhle. První věc, co jsem dělal osobně o válce, já jsem začínal dělat gagy, kreslený vtipy do jazzový časopis v Americe. No a to byl můj jako první slávu jako dělat ty kresby. A já jsem dělal to mnoho let.
A když já jsem přijel tady, lidi zjistili, že já fanduju jazzu, říkali, že budeme vzít na koncert. A to byl v té době, jak to byl, ten Prague Dixieland. Dixieland, je ano. Prague Dixieland, jo, my jsme viděli poprvé. A tak oni mě vzali na jeviště vzadu potkat s tý lidmi. A to byl kytarista. Jak se jmenuje ta kytarista, Zdeno? Kytaristu. On byl slavný člověk v Malé Straně, bohužel já jsem paměť. No to já mám tuhle paměť teď už jako a... Ale když oni, já jsem potkal mě a oni zjistili, kterou jsem, říkali, počkejte, on koukal dole, on měl kufřík a vevnitř kufřík byl kus salám a pivo, a několik časopisů, který měl moje kresby. S vašima kresbama. To byl první zázrak. Jo. Říkal, že vy jste Gene Dyche, který dělá ty kresby. Kresby, ano, a najednou to byl bomba, no. Ale vy do dneška... Jak dostal ty časopisy, nevím. Nevíte, no, to jsou ty zázraky. No, ano, zázrak, jo. Ale vy do dneška překládáte pro Melody Makers, pro já kolegu právě, Havelku, právě, že jo? Právě dneska dělal pro Melody Makers. No, Melody Makers, jo. Mám blbou výslovnost. Ježišmán, no, správně, no to je správně, ale to jméno. No. Ta angličtina Havel, je prokleta. Já myslím, že Havelka, jo. Havelka, no. No, úplně od začátku, když to byl původní originální pražský synkopický orchestr, jo. A Havelka byl zpěvák na to. A já jsem, když jsem potkal ty lidi, oni zjistili, že já jsem byl jazzový fandu a jsem znal ty kresby. A jsem měl několik tisíc desky a všechno. Jo, skladby, ty jazzové. Oni mě prosili, jestli můžu dělat překlad na ty, napsat. Já jsem začínal napsat foneticky česky, aby jim budu zpívat. A potom Havelka velmi rychle začíná mluvit anglicky. A do dneska to dělal. Jenom předvčírem jsem si dal nový text. Předvčírem jste dělal? Já to budu hrát poprvé na jejich další koncert. Až budou hrát někde na turné. No, jak si jmenuje ta hlavní halou v Praze teď? Lucerna? Je Lucerna, já budu hrát tady a asi budu hrát tu kresbu, jo. Jo. No, to byl, no tak to je ale neuvěřitelný. Anything goes, jo. To. Takže vy jste tady toho zvládnul hodně. Ano, já to moc líbí to udělat, jo. Teď on mluví velmi dobře anglicky. Fantastický, talentovaný člověk. Ano, je. Jsou hodně věcí. Tak jsem potkal jedno za druhý velmi zajímavý lidi. To byl lidi, který pracoval v studiu, který měl fantastický hobby nebo něco. A my jsme měli animátor, jmenuje se Jandová. A její manžel byl Jiří Jandová, Jiří Janda, který vynalezl první stereo magnetofon na světě. No, ale v té době to nebylo možné ani dělat marketing. No. Žádný firma. To byl ten, jak měl obchod ve smečkách potom? Tam prodával. V té době to nebyl privátní podnik. No, ale on tam měl nějaký takový, to byl pod Svazarmem, klub. Yeah, no. Klub, to byl jo. On, Jiří Janda. Klub, jo, no. Jiří Janda. On byl fantastický genius. Ano, jo. Ano. A on ručně dělal Zesilovače, gramofony. No a já jsem zjistil, že já musím dělat ty filmy pro americký trh, že musí mít stereofonní zvuk, jo, protože to byl úplně nový hit. Musí být stereo. A neexistoval vůbec stereo magnetofon Československo vůbec. Jo. Já jsem přinesl úplně první stereo magnetofon. Jste přivezl? No ano. A měl obrovský sluchátky a všechno. My jsme první věc, co byl na Tom and Jerry, my jsme dělali jeden, který měl být jako opera. To byl parodie na opera. Carmen. Ano. Carmen Geta, to je anglický trikový titul. Ale to musí být velký orchestr. My jsme objedli na zvukový halu, to
symfonický orchestr, to museli být velký. A já jsem přijel a měl takový malý věc na kufřík, jo, který by bylo možné dávat na letadlo. A ty lidi, ty experti tam, oni měli ruský zvukový pult, který měl obrovský. Udělaný z lokomotivy. A oni dělali nahrávku na 35 mm. Jo, na format filmu. Jo, yeah, format filmu, jo. Mm-hmm. No ovšem, on je mono. No, mono, ale já, pořádně. Yeah, ale já jsem dělal na 7,5 palce a na úzký magnet, a když já jsem přijel ten stroj a měl ten symfonický orchestr, lidi říkali, že to není možné. Možný. No, možný. Já jsem pozval, můžu poslouchat, no. My jsme dělali zkoušku, oni dělali posluch a skutečně skoro vomdli na místě. Oni neslyšeli. Pro mě to byl můj první vizitku. No. Lidi říkají, mě pozval na večer, že můžete přinést vás kouzelný stroj. Ja? My jsme měli večer z domu s Jiří Trnkou. Ja? Ano. A Trnka, mamutný člověk. A on dával ty na oči, on skutečně nečekal na něco, ale to byl ten symfonický orchestr stereo a on a skoro jeho bylo možné vidět na jeho, že on byl úplně na jiný planetě a nechtěl pustit to. Ja. A oni myslí, protože to byl takový šílený zvuk, on začínal křičet, je to velmi realistický. A říkal, nemusíte, protože to byl takový šílený zvuk. Ja. Letěli jsme do Ameriky a to musím říct, to byl zážitek, protože... Kolik vám bylo tehdy? No mě bylo 16 a já jsem v životě neletěla letadlem. A letěli jsme první třídou s Lufthansou a dostávali jsme tam jídlo a kaviár, že jo, naše šampaňský koňáčky, jo, bylo to vůbec tak, život. No tak, to bylo bahno, jo, jako jsme si to užívali, no a blížili jsme se do té Ameriky a letíme přes Grónsko a táta říkal, Ježiši Maria, kdyby jsme se tady zřítili, to by bylo strašný. Tady jo, tady to je blbý, jo. A pak jsme teda přistávali do toho Chicago a tam všude ty rovné silnice a všechno ohromný a prostě se říkají, ježiš, tohle to my neznáme, to jsme nikdy neviděli, jo. Takže bylo překvapení, no. A ještě to můžu říct ještě jednu legrační věc, jak jsem blbě mluvila švédsky, já tam mám kamarádku výbornou, která mě pomohla, Ivana Kristek se jmenuje. A já jsem taky u ní začínala a teďka jsem tam tomu jednomu pacientovi říkala, jo, oni jsou Švédové, tam musíte mít všechno úplně perfektně, účtenky, to prostě musí být všechno paralelně sečtený, být černý na bílý. A já se toho pacienta ptám, chcete účtenku? To byla chyba, já se nemůžu zeptat, jestli chce, já jsem to myslela, dobře, já jsem mu ji chtěla dát, ale jako... Chcete účtenku? Nebo jo, co? Jako jestli to vůbec potřebuje. Jo, no, tak tam... Ivana mi říkala, prosím tě. To nemůžeš tohle, to prostě ty to musíš hezky takhle to. A já to dělám teda do dneška takhle, jo. Mě se ptají všude, jestli chci účtenku. No. To je takový národní zvyk tady. No, ale já jsem to řekla tou blbou švačinou a Ivana, ty to takhle si ji protáčeli. A ještě mě řekněte, jak jste řekla, měla jsem toho plný zuby, to taky vylečíte, nebo spadá to pod vás, když někdo vrže zubama, nebo? No, je to, no, spadá, měl by se každý zubař o to starat a dívat se pacientům, jak koušou. Ale když v noci někdo, ano, tak to je to, nervů, je to, ne? No, má to hodně lidí, je to způsobem života, jak žijeme, no. Je to určitě částečně stresový, částečně genetický, částečně je to taky ortodontického původu, to znamená, že lidi zuby trošku nakřivo, jo, úplně to tak nesedí, ale je to velké části stres, náš život, takže vždycky říkám pacientům, to víte, jednoho bolí břicho, druhýho začnou bolet zuby, třetího bolí koleno, ono se to někde ukáže. Já teda mám všechny tři, co jste vyjmenovala. Ale zuby tak vypadají docela dobře. Zuby? No tak to já tenhle zubařský kukuč, jak ten zubař udělá takhle, sáhne a tam vytáhne kovadlinu vždycky. I když oni dneska už ty... Že by kladivo, ne, ale oni už jsou dneska daleko lepší, ty vrtačky a to, než to bejvalo dřív, že jo. No prosím vás, já se strašně bojím zubaře, jo, já mám šílené zkušenosti jako dítě, přišla si pro nás sestřička do ordinace, už ten zubař mě asi viděl ty zuby a takhle jdeme přes náměstí v Řevnicích, moje máma dělala v komunále tenkrát za komunismu a tam se muselo proběhnout dvorem. Já jsem se z té skupinky, od té sestřičky a těch dětí, já jsem utekla, schovala jsem se k mámě pod stůl a oni tam pro mě přišli. No, jo, tak. Sestřička,
A ještě jeden tam, co tam dělal z hovno, co se mě tam tahal. No to nevím, to bylo strašný. Pak mě odvezli teda tomu zubaři, drželi mě tam a on tam dal ještě nějakou holku, která tam chloupala jablíčko. Říkal, no podívej, ona se vůbec nebojí. Jo? A mě vrazil teda facku nejdřív. Facku? Jo, vrazil mi facku, pak si dal takový ten kovový prst, takhle držel a vrtal mi ten zub, jo, mě takhle slzy tekly. Já si pamatuju do dneška, jak jsem se koukala do té lampy. No ta lampa byla hrušná. Ta je byla strašná. A tak jsem a ten si... kelímek tam. A... Všechno strašný. A on byl hrozný, on vypadal jako doktor Mengele. Jo. Jo, jestli znáte ten film Maraton. A byl to zubař vůbec? Já nevím. A on, on vypadal opravdu jako z toho filmu, jako ten Laurence Olivier. Jo. Přesně tak, ty brejličky a žádný vlasy. Já když ho viděla v Řevnicích, tak jsem, už to zubař, tak jsem šla úplně jinýma ulicema, jsem to obcházela. A ke komu vyjdete dneska k zubaři? No, mám kamarádku ze Švédska, tu Ivanku, která teda je super zubařka. A když ona přijede sem, tak já jí spravím zuby a ona zase mě. Že takhle, si no, to děláte. My si to vždycky domluvíme. Ale ještě mě řekněte, vy jste se vrátila a máte dvě děti, že jo? Ano. A jednu dceru máte tady a druhou máte ve Švédsku. Ano. Čili vy jste tam taky mě padla na nějaký tenhle severský problém, co padla, jsme tady nedávno zažili? Protože já jsem, mě vlastně, manžel mě v podstatě nevrátil dítě ze Švédska. Já, to je smutná historka, velmi to rychle zkrátím. Prostě se mi dítě nevrátilo, přijedu na letiště a přijelo mi jenom jedno dítě, pětiletá jednička. A Martina někde dostanu SMSku. Martinka se rozhodla, že zůstane ve Švédsku. Martince bylo 11,5 roku a bohužel ten můj bývalý manžel je vlastně v invalidním důchodu, dostal mrtvici asi 2 roky potom, co jsme se rozvedli, on nemůže mluvit nic a sociální úřady ve Švédsku rozhodli, že to je absolutně v pořádku. Jo, jo, že dítě tam může starat a dokonce mi chtěli vzít i to druhý. A takže tam je něco. Je to zvláštní, jestli se občas díváte na ty kriminálky švédský. Jo. No já jsem se díval, tady jsem sledoval tu kauzu těch dětí, no. Tý paní Michalákový, nebo jak se jmenuje. Je to neuvěřitelný, jako musím říct, že jsem si tam dokonce, jsem tam byla u soudu, měli jsme tam takzvaný ten proces Hakskej, že jsem tam jela kvůli tomu, aby mě teda tu Martinku vrátili. Ne, kdyby otec byl v pořádku, tak OK, Ježíš Maria, ale kdyby on nebyl, ale oni dělali, jako kdyby byl úplně v pohodě a že se o ní může starat. A moje ona se rozhodla tam být. Ano, a dokonce moje ségra Martina tam k tomu procesu išla, aby mě podpořila a šla třeba se mnou na tu sociálku, protože jsem říkala, Marti, já potřebuju někoho, kdo tam se mnou půjde, abys mi eventuálně dosvědčila, protože to bys nevěřila, jak oni se ke mně chovali. Jako se k vám chovali, jako strašně. Že se provinila. Jako, že bych byla úplně šíleně. Prostě jako, kdybych byla nějaký otrok nebo něco, nějaký člověk, horší. Ano, druhořadej. A já jako bohužel tu zkušenost tam mám a nejsem sama, že oni se tam k těm cizincům, který teda přichází, třeba jak my tady říkáme, z toho východu, nebo když se jmenujete Ova, tak to je špatný. Jo. Jo. A speciálně tady v těch kauzách s těma dětma se to pak asi projeví takhle, ne? No, já tu zkušenost mám. Nikdo tomu nevěří a mně se to někdy nechce věřit, že to je vůbec možný. A takže dokážu pochopit, co se stalo té paní. Nevím přesně, co ona měla, ale vím, co jsem měla já. A to je strašný. Toho daleko. Opravdu vám zůstává mozek stát. No a vy teda dneska máte ordinaci v Praze? Ano. Jo? No, tak jsem si zase odepůjčila, já jsem si půjčku, zase jsem si odepřela ordinaci. No. Vy máte takový svůj ceremoniál oblíbený. No, ale tak doufám, že už to nebudu opakovat znova. Jo? No. Mě to unavuje taky. A váš partner je Čech? Ne, já mám teďka teda zase Švéda. Jo, ale... Vy to máte zvláštní, ty kombinace? Ne, on je moc hezký. Jo, takhle. On je jako opravdu moc hezký, je to super chlap. Je teda žádlivý, to je nevýhoda. Ale jinak, jako když jsem potřebovala třeba podporu s tím, a když jsem měla ty soudy, a tak to teda mě podržel. To člověk potřebuje. Já mám ráda, když jako se za mě postaví a třeba někomu je třeba vrazil mě. No, a byla byste ochotná kvůli tomu něco vyprovokovat třeba? No tak, jo, já jsem vyprovokovala, ale nerada. Jo, jednou jsme byli, no to snad ani nebudu říkat. No ne, ale tak v tomhle tom aspoň něco, že teda máte v tomhle klid a jako
To mám, já mám už docela klid, já jsem se sklidnila, jo, co, no. Když tenkrát mi teda tu Martinku neposlali a chtěli mi vzít ty děti, tak to jsem teda, musím říct, to jsem se klepala, mě takhle bušilo srdce, ruce se mi klepaly, já jsem říkala, to snad nevydržím, já se zblázním. Já jsem se každý den probudila, říkala jsem si, zase bude den, s čím oni zase na mě přijdou, ty sociální úřady. Mm. Jo, ale pak jsem začala jsem hrát zase tenis hodně a běhat, jsem se i vylepšila, jsem si vylepšila forehand volej, mám výborného trenéra, v Řevnicích, kluka strašně šikovný. Vy jste jako rodina v Řevnicích tradičně, že jo? No my jsme o tamtuť. A z vesnice. Vy jste nějak museli odevzdat ten barák, když jste odjížděli nebo jo, co? Máma to, buď jsme o to přišli, mm-hmm. anebo máma ten barák, která dala bráchovi. Bráchovi. Pipíkovi. Jako nesměli jste ne. si ho nechat jako svůj, když ne. jedete pryč. I auto jsme tady museli nechat. Jsme opravdu měli ty tři kufry a asi tři krásné obrazy.